speciální. No jo, Arbezo, jo, to je, takže Přelitý. pořádná rašelina, jo. Tak kluci, čau. Ať Třeba vyrazit. To je třeba vyrazit, ale až to vypijeme. Let's go. Takže já jsem tady nejstarší. Tam poznáš z dospěla. Výborná. To má být taky šery. Oni jsou naproti, Arbega. Já tam nebyl. Na lodi a je to teda neuvěřitelné. Tak pojď. Tak jdu. Pojď ke mně. Vstupujeme na lano. Hurá. Ani šiltr nechytíš. To má tráva. Kluci, ty žlutý, to je narcis. To je v pohodě. Jsme se zouvali a říkám Mendo, ať ti neujede. Neboj tati, když jsem blbej. Au. Au. Jak se sjíždějí ty ledovce? Takže tam to je Mních a Jungfrau, no? A Aleš Hor. Je to hrozně želez. A pak nás čeká ještě schody po tom sluníčku. Kolik myslíš, že je stupňů, Ládíku? 100, jo? No, na slunku 20, reálně plus 3. Může být. Ládíku, mi řekni, jak se ti líbila procházka po tom skurveným dlouhým ledovci, 6 kilometrovým nebo kolik? Byla to fantastická pakárna. A teď nás čeká tohle. Jo, konečně kopec, jo. Konečně do kopce. Ještě, víš co, ještě štěstí, že jsou jezdící. Jo, to je jediný. Tam stoupneš a ono tě to vyveze. No, to jsem na sebe taky zvědavý, jak mi to vyveze. Tak tohle to je Concordia Plac. Krásný. Náměstí jak hrom. To je to. Začínají schody na nebe. To nebude ještě trvat dlouho. Je to 150 výškových metrů. Vzdušné. Baude. Je to hora. Tak se to třeba natankovat. Tankujete, jo? Štankujeme. Trošku připálený, ale to si okrajíš. Mašti. Já si vypil pivo. Jdeme trošku pozdě. No, je to trošku, no. Ale Ladík už to tady rozmotává. To musí být kolikrát na mačky. No to jo. Na cepínek. Ach, pojď. Máme ale dneska krásně. Jo. Co máme krásně? Soukej. Na zdraví.
teda vysoko, Ládipo? 3600 pade. Cca. Dnes jsme podešli ty krásné séraky. Helena je tu. Skidepo. A teď už jenom po podželískách. Tudy, tady? Jo. Ještě tohle. Tenhle mixíček. Yes. To je řebínek. Ten je výživnej. milunkej. Nazdar. Tam byl tam trošku víc expozice, než kterou jsem počítal. Nazdar. Tyjo, je to ta jízda. Je to jízda. Kalky, řebínky. Co čumíte? Tak víš. Jak ti to jde? Jak to... Frajere, chceš věci v chodníku? Pošli to tam. Krásný. Krásný sezení. No super, co? Proč neřekl, že tam takhle ten svíště, když jsme tam šli nahoru? Jo.
pěkně namířila do té trhliny, víš? Já jsem říkal, to je v prdeli. No, mě taky. To byl zázrak, že se zastavila, tyjo. Tak, jenom vyběhnout nahoru a je to. 150 výškových metrů. Počítali jsme to s Tomášem a neschodli jsme se. Schody. Je to přes 400, já jsem měl Ty jsi mě... 427. No a já 415. Ale, Chody jo? No. no, ale nevíme, kdo z nás je víc mimo. To je... Montuj, kamaráde. Jak infra už svítí. Těšíš se? No, samozřejmě, proto jsme tady, ne, kurňa. Ti zaberu tadyhle, hele, s panou. Pozadí. Další štětina šlepí. Pořádně to uhle. Pořádně. Hlavně ty hrany nechat volný, že jo? Jo. Nechat volný. Jo. Vzhůru. Šokolíci. Hádíme. Jsi tam? Já se loučím, kolínko mi to nedovolí dál. Takže tady to máš. Haníček mi dal kameru a prej si máš vzít, Alvin. Tak šplhej. No a bacha tady ten jakoby blok. Za něj se nezavěšuj, no. Tomu. Dobrý. No, stoupni na to. Odfrkni bacha, tohle je volný, jo, takový. Tam musíš dát ruku tam doleva na hranku. Tam je taková lišta, no. Jo. A k tomu... No to je ukážko. No a teď se tady Já se tady trošku rozlídu. No právě, musíš... Musím tam nahoru, ne? Jo, takhle nějak se tady, a nejsou tam ty nohy moc dobrý, no. Kdybys chtěl, tak můžeme něco hodit. Šikovný kluci, hezky. A je po atrakci. Jo? Odvezli je. Zase je odvezli, nejdřív vylez. Zase jo? Ty si nedáš pokoj. Tak je otázka je to, víš, jak na tom byl. Tak co, opouštíme? Opouštíme bojiště. No, pouštíme. Jste všichni vysraný, může mít. Ale beru, já jo. Dár. Bylo to krásně a opouštíme Concordia Hite. Concordia Plac. A je to. Drobné technické potíže. Ale má strašně daleko tu patu na ty oži, víš? Zase mě vyplali, že víš? Ty volašky, že nevypla tam, to. Máš strašně daleko tu patu, já na to koukám. To jsem tak o půl centimetru. Já to vidím, ale no. Láně Alešského ledovce.
ramínko venku. Tak, nandej lopaku, no mají nandej. Má někdo většinu kolik? No to je dobré. Hele, hodí pod to, tady nejdej pod to. Ještě a musíte táhnout ruku dolů. Tohle, jo. Dělej. Tak pojď. Tak máme te? 3, 2, 1. Ne. A máme tu zranění. 50 metrů před dojezdem Hádíkovi plave oblouchu lyže a vyhodil si rameno. Když tu máme venci doktora, nepovedlo se nám ho na ní nahodit ramínko a Hádík trošku v bolestech pokračuje statečně na mačkách. Tak počkej Hádíku, my ti musíme dát čelovku, tam bude tma jak v perdeli. No, krásný kůl. Parálové. Co tak? Žiješ? Žiju. Zbývá posledních pár metrů na lano. Hurá! Jste dobrý lidi. Jdi na to si to vychutnat. Závěr. Konec. Konec. A už jsem v tom takový... Jedna ztráta kytičky tentokrát. Ramínko. Zkusíme, ty jsou přivědomí, zkusíme to třeba to, že... Hele, to my jsme stříhali už. Ukaž mi tu tvoji ještě, než to je pochlízený. Jo, je to trošku, no. Ale hejbám s tím jako